Ahoj děti, týden nám uběhl jak voda a já mám pro vás připravený další příběh z jedné nové knihy, kterou jsme koupili k nám do knihovny. Tou knihou je Konec bedny a jiné příběhy. Napsal ji pan Lubor Faltejsek a jsou to veselé a zábavné příběhy, které zažívají kluci a holky ve škole. Na té zadní straně se píše: ve škole je legrace. Každý den se dá se spolužáky prožít jiný podivuhodný příběh. A právě v téhle knize je 10 příběhů, které děti ve škole zažívají. A já jsem vybrala jeden z nich. Tak se usaďte nebo ulehněte do postýlek a poslouchejte. Kájův psí pokus. Ten pokus začal už na jaře, protože na jaře dostal Kája psa. Dostal ho úplně náhodou a zavinil to tatínek, který přišel jednou z práce ve velmi dobré náladě, protože ten den měl právě narozeniny. A povídá z ničeho nic mamince: ten náš Kája je docela hodný hoch, když o tom tak přemýšlím. Ve škole má ze všeho jedničky, jen ze zpěvu dvojku, což nám konec konců nevadí. A když o tom tak přemýšlím, tak si říkám, proč by takový docela hodný, slušný a pilný hoch nemohl dostat psa? No nevím, podívala se maminka a rychle si představila, kolik takový pes nadělá svinčíku po bytě. Nevím, jestli budu pro. Proč by náš Kája měl za odměnu dostat nemlých psa? A ještě k tomu živého. Proč bychom mu nemohli raději dát nové album na známky? Nebo tričko s nápisem Dobrý den na prsou a nashledanou na zádech? Z toho by měl jistě taky radost. Nehledě na to, že tričko se složí do prádelníku. Ale psí bouda se nám do bytu nevejde. Vrtila maminka rozpačitě hlavou a krčila nos. To nic, to nevadí. Zvedl tatínek velkoryse ruce, jako by chtěl maminku obejmout a zdvihnout ji až ke stropu. Měl dneska dobrou náladu a žádná překážka mu nebyla dost vysoká. Tohle by byl malý černý pes, řekl jen tak mimochodem. Tomu by stačil polštářek na verandě. A na té verandě by nás mohl ke všemu ještě hlídat. Počkat. Jak víš, že by to byl malý pes? Pátrala maminka v otcově tváři. A jak víš, že by byl černý? Takhle, vykřikl tatínek a běžel na verandu a přinesl krabici s dírkami ve víku. Takhle, zvolal a udělal magický pohyb rukou a vyndal z té krabice kňučící válec s ohrnutýma ušima, který se tvářil velice rozespale. No tohle, bedřichu, zbedla maminka a hned šla k vařiči a postavila si na kávu. Na dvojitou. A tak dostal Kája psa. I když to možná bylo obráceně, pes dostal Káju, aby se o něj měl kdo starat. Kdo koho dostal, nebylo patrné ani schování toho čtyřnového zvířete. Zpočátku nikomu nebylo jasné, jestli Kája poslouchá psa nebo pes Káju. Obvykle se to střídalo. Ale dny a pak měsíce míjeli a pes nabíral na velikosti i na rozumu. Někdo by možná usoudil, že spíše zhloupl, ale rodina mínila, že je čím dál chytřejší. Začal totiž poslouchat. Pomalu bral na vědomí všelijaké ty lidské rozkazy a pozvolna se začínal chovat jako řádný, rozumně uvažující pes. Dokonce se časem stal tím nejřádnějším mezi řádnými. Poslouchal víc než Kája
kterému to maminka vždycky připomínala, když odmlouval. Pes neodmlouval nikdy. Velký podíl na zvyšování psí chytrosti měl ovšem právě Kája. Od začátku prázdnin se zabýval tvrdým policejním psím výcvikem. Tak tomu alespoň sám říkal. Znamenalo to, že učil psa aportovat smrkové šišky, lehat k noze a na povel zase vstávat, špicovat uši, běhat po stopě a nebrat si jídlo od cizích osob. Docela mu to šlo? Jestli jste se podívili, že jsem začal psát pes s velkým P, tak musím prozradit, že nejde o chybu. Pes neměl dosud žádné jméno a Kája usoudil, že tomu nechá volný průběh. Ať si pes, podobně jako je tomu u indiánů, své jméno vyslouží sám. Prozatím mu říkal pracovním názvem Pes. Časem už začal pes chodit po ulici bez vodítka a bez náhubku, protože byl velmi disciplinovaný a uměl se chovat. Cizích psů si nevšímal, těch větších. Na nejvýš ani zavrčel a vycenil zuby, aby mu uhnuli z cesty, ti menší. Navykl si chodit dva kroky před Kájou, takže to vypadalo, jakože on je vůdce té malé dvoučlenné smečky, jakože on rozhoduje, kam se půjde, kde se uhne a kterými dveřmi se vstoupí. Uměl dokonce počkat na přechodu, když svítila červená a neběhal zakázanými stezkami přes trávník, jako to dělali někteří psi a některé děti. A tak bylo docela logickým zakončením Kájova policejního výcviku, že se rozhodl naučit psa, aby uměl sám dojít na nákup. Trénink vypadal úplně prostě. Chlapec ho všude vodil sebou, dokonce i tam, kde měli na dveřích nálepku žalostně se tvářícího pejska s nápisem Nesmím do prodejny. Káju i jeho zvířecího kamaráda ve městě každý znal. A tak jim ten malý přestupek tolerovali. Kája postupoval chytře, krok za krokem. Občas dával svému chlupatému příteli podržet síťovku do zubů, aby ho naučil držet hlavu zpřímenou. Jinak by tašku coural po zemi. Potom mu do ní dával cvičný tvrdý rohlík, aby si zvykl na zátěž. Na vycházkový obojek mu přidělal maličkou psí peněženku. Vstrčil do ní 4 koruny, aby si pes přivykl na kovové chrastění. Jednou v sobotu ráno přinesl pes z trafiky své první noviny. Sportovní stránka sice byla trochu olízaná a růžek novin maličko prokousnutý, ale jinak se noviny daly číst. V pondělí došel už sám do obchodu pro droždí za 2 koruny. V úterý se vydal Kájovi pro žvíkačku, ve čtvrtek ho poslal tatínek do kovomatu pro šroubek s matičkou a v pátek odpoledne doběhl dokonce na poštu pro tikety sportky. Přání měl vždycky napsané na papírku, do něho byly zabalené peníze a to všechno nesl hrdě ve své psí peněžence. Kája se obrovsky radoval. Měl pocit cirkusového krotitele a ředitele školy zároveň. Vymýšlel si pro psa stále nové a nové pochůzky a o svém výchovném a drezerském úspěchu hned také napsal dlouhý dopis bratranci do Prahy. Bratranec Mirek byl o rok starší a jeho slovo mělo velkou váhu. Jelikož byl z Prahy, a tak se vyznal. Jeho e-mailová adresa měla koncovku .com, zatímco Kájova obyčejné .cz. Jenomže bratranec tentokrát Káju moc nepotěšil. V e-mailu, který přišel, obratem stálo. Nic nového, milý bratranče. U nás v Praze jeden pes roznáší noviny každou sobotu místo svého pána listonoše. V Praze 6 jiných pes chodívá pro rohlíky a v případě potřeby vystojí i frontu.
a v okrese Praha Západ mají prý psa, který je chytřejší než jeho pán. To napsal bratranec, který byl muž činu a na dlouhé řeči si nepotrpěl. Není divu, že se Kája spravedlivě namíchl. Rozhodl se, že přetrumfne celou Prahu a všechny její psy, že naučí svého čtyřnohého přítele něco, na co budou všichni Pražáci vyvalovat oči. A nejvíc bude vyvalovat oči jeho bratranec Mirek. Byl to skutečně velký experiment, jehož význam daleko přerostl rámec okresního města. Šlo o něco tak velkolepého, že to dějiny ještě nikdy nezaznamenaly. Mám na mysli samozřejmě psí dějiny. Když se to tak vezme, vymyslel Kája chytrou lest. Využil toho, že jeho pes Bůh ví proč neměl rád bošty a podobné uzeniny. Jiné maso žral s chutí, ba přímo s požitkem gurmána, ale párky, taliány, tlačenky a bošty ne. Pro znalce češtiny poznamenávám, že vím, že správně se má psát vůšty, jenže uznejte, že to tak nikdo nikdy nevyslovuje. Přijeď, psal v naléhavém e-mailu Kája svému bratranci. Přijeď a uvidíš na vlastní oči to, co jsi ještě nikdy neviděl. Můj cvičený pes před našima očima dojde do řeznictví pro několik buštů, donese je správně domů a ze žádného si ani neukousne. Odborníci přes psy se diví, lajkové žasnou. Takhle se dá vycvičit pes? Je jasné, že to měl Kája domluveno s vedoucím řeznictví. Vždyť to byl tátův kamarád, tak proč by nepomohl dobré věci? Po 3 dny učil Kája psa běhat z paměti z domova k obchodu a zase zpátky. Dokonce ho vodilo po cestě kolem náměstí, aby to vidělo co nejvíc lidí. Pes by sice normálně mohl běžet domů tím nejkratším směrem, ale to by přece nebylo žádné opravdové představení. 3. den ráno přišel nový e-mail od bratrance. Přijedu rychlíkem ve 13.14. Čekej. A odpoledne už přijel sám bratranec. Prohlédl si okem psa, otevřel mu tlamu a spočítal zuby a pak se zašel podívat do obchodu maso uzeniny. Cestou počítal kroky. Je to nemožná věc, řekl potom Kájovi. Trasa je delší než 500 metrů. Jestli je to normální pes a ne převlečený jezevec, tak cestou ty bošty určitě sežere. Vždyť mu budou vonět přímo před čenichem. 2. den dopoledne se ten psí pokus konečně uskutečnil. Pes dostal peníze, do zubů síťovku a klidně, jako by to dělával 100krát denně, se vydal na cestu k uzenářství. Kája s bratrancem ho nápadně pozorovali z okna, dokud jim nezmizel za rohem ulice. Pak vyšli před dům a čekali. Pes doběhl k řeznictví, zaštěkal, aby ho pustili dovnitř, a pak se způsobně posadil hned za dveřmi a čekal, až na něj dojde řada. Číchal tu nádhernou vůni bůčku, kotlet, sekané. Co jsou proti tomu buršty? Řezník zvedl ruku a řekl tlusté ženě. Pardon, teď je na řadě támhle ten chlupatý zákazník. A došel k psovi, vytáhl peníze z malé peněženky upevněné na obojku a uložil mu do síťovky 4 puštíky zabalené do dvojitého papíru. A pes se pomalu a klidně vydal nazpátek. Lidé na ulici překvapeně sledovali, jak důstojně kráčí se síťovkou v tlamě a vůbec ji necourá po zemi. Šel po naučené trase. S hlavou pyšně zdviženou zahnul na náměstí, přešel ulici, proběhl kolem zeleniny, holičství a cukrárny a tam, na rohu,
se mu najednou postavilo do cesty cizí psisko. Byl to vlčák a vůbec se nechtěl kamarádit. Chtěl buřty. Však by se o ně mohli rozdělit, myslel si asi. Jenže tomu náš pejsánek nechtěl rozumět. Dal se do běhu. Vlčák zaňafal a rozběhl se za ním. Nikdo neví, kde se tam tak znadání vzali, ale najednou se ulice hemžila samými psy. Honili se za vonícími buřty a prchajícím psem a štěkali o 106. Jejich psí mozky nechápali, proč jim tu pochoutku ten pes vpředu nechce dát. Proč se do ní sám nezakousne? Na každého by přece kousek zbyl. Uštvaný a vyděšený Kájův pes natahoval nohy, co mohl. Ale vlčákům, kólím ani Springer španělům neutekl. Každou chvíli mu kdosi z boku žduchu do síťovky, kousl do balíčku a pokusil se urvat kus masa pro sebe. Pes vrčel a uhýbal, ale když mu kolem hlavy cvakali z obou stran cizí zuby, nebylo kam. Byla to zběsilá psí honička. Obyvatelé města si o těch psích kusech ještě dlouho povídali. Nikdo nikdy nic takového nespatřil. Ani předtím, ani potom. Pes konečně doběhl domů. Kluci ho naštěstí čekali před dveřmi a tak tu smečku cizích psisek rozehnali. Bratranec se honem kouknul do síťovky. Zbylo v ní asi půl buřtu, prokousaného a roztrhaného několikerými psími zuby. Zničený pes nesl ten zážitek dost těžce. Pustil síťovku z huby, zalezl si pod kanape a vylezl až za 3 dny. Takže se ten tvůj pokus nepovedl. Zašklebil se na Káju bratranec Mirek. Jak to, že ne? Řeklo se, kolik buřtů má donést? Neřeklo. A je v tašce něco jako buřt? Je. Bránil se Kája a měl pravdu. Bratranec nakonec uznal, že se Kájův psí pokus vlastně docela povedl. Až na to, že tatínek, když to viděl, řekl. Tak se mi zdá, chlapci, že jste ty své hry trochu přepískli. Pes není mašina. Podívejte se, jak vypadá. Ještě z toho dostane psotník. Už ho pro příště vynechte, ano? To je, jako kdyby na vás někdo chtěl, abyste mu v parném létě donesli belík zmrzliny a nelízli si ani jednou. A nebo, uchechtl se, kdyby vždycky, když jdeš pro točné pivo, Kájo, kontroloval, jestli jsi kapku neupil. Pes snad ta slova musel slyšet a snad i mi porozuměl, protože od té doby všechny nákupy odmítal. Skoro nikam nechodil, držel se doma, válel si šumky a tloustl. Proto, ale především díky té zběsilé honičce, si konečně vysloužil jméno. Přesně jak to bývá u indiánů, když se něčím proslaví. Začalo se mu říkat buřtík. Pro noviny, pro droždí, pro šroubky i pro tikety sportky teď zase chodí Kája. Půjčuje si na to malou psí peněženku. A buřtík se za ním vždycky dívá z okna, dokud mu nezmizí za rohem ulice. Tak co děti? Máte doma taky takového pejska, kterého učíte a s kterým chodíte ven, nebo kočičku? Co všechno umí? Můžete mi o tom napsat nebo něco nakreslit. A nebo si pro tuhletu knížku můžete přijít k nám do knihovny. Najdete tam i jiné příběhy, které děti ve škole nebo o prázdninách zažili. Tak se na vás těším. Ahoj!